Celá staletí se na kamenném ostrohu nad soutokem Otavy s Volínkou vypíná středověký hrad. Mohutný komplex s věží Rumpál, který je dnes národní kulturní památkou, tvoří nezaměnitelnou dominantu jihočeského města Strakonice. Hrad byl v minulosti postupně rozšiřován i přestavován, takže nese stopy všech stavebních slohů. Nynější podoba hradu je tak reprezentativní ukázkou českého hradního stavitelství. Strakonický hrad se proto právem řadí mezi nejvýznamnější české památky. Jestliže má toto historické dědictví zůstat zachováno, vyžaduje hradní areál důslednou a finančně nákladnou údržbu. To však dříve zdaleka nebylo samozřejmostí. Vždyť poslední velká rekonstrukce Strakonického hradu spadá ještě do počátku 30. let 20. století. Po roce 1945 však v hradním areálu byly úřady, byty, sklady a dokonce i závodní kuchyně. Necitlivé využití historických prostor tak urychlilo přirozené chátrání objektů. Bylo proto zřejmé, že pokud nemá dojít k nevratným škodám, musí Strakonický hrad podstoupit ozdravnou kůru. Po vyřešení vlastnických vztahů v radním areálu město Strakonice požádalo o grant z národního programu FARE 2003, který je určen na podporu turistické infrastruktury. Výsledkem bylo získání příspěvku ve výši 600 000 euro. Město Strakonice se zároveň zavázalo přidat dalších 300 000 euro z vlastního rozpočtu, což dohromady představovalo částku více než 30 milionů korun. Tyto peníze byly určeny na rekonstrukci všech hradních nádvoří, parkoviště na Dubovci, parkoviště a autobusové zastávky u Jelenky, příjezdových komunikací do hradu a prostoru u letního kina. Součástí stavebních prací měla být i rekonstrukce veřejného osvětlení a realizace nových WC. Termín dokončení realizace projektu byl stanoven na 31. srpna 2006. S ohledem na konání 17. ročníku Mezinárodního dudáckého festivalu se však počítalo s urychlením stavebních prací. Vedle peněz z národního programu FARE 2003 získali Strakonice na rekonstrukci hradu ještě další dotaci. 14 milionů korun ze společného regionálního operačního programu. Více než 2 miliony korun přidal Jihočeský kraj a přes 13 milionů korun nakonec ze svého rozpočtu muselo vyčlenit město Strakonice. Za tyto finanční prostředky měla být provedena rekonstrukce objektu Schmidingerovy knihovny, hradebního příkopu, přilehlého parku a zahradního domku, realizováno uzavření hradu od řeky na třetím nádvoří novou hradební zdí a položen teplovod v celém hradním areálu, včetně zřízení předávací stanice tepla v budově základní umělecké školy. Termín dokončení této investice je naplánován na konec roku 2006. Od počátku je zřejmé, že s ohledem na rozsah prací bude velmi náročné dodržet plánované termíny ukončení stavebních prací. Navíc situaci už na startu komplikuje počasí. Neobyčejně tuhá zima totiž původní harmonogram pozdrží asi o 2 měsíce. Rozsáhlá rekonstrukce Strakonického hradu nabírá rychlé tempo až v polovině března 2006. Jedním z prvních kroků je masivní kácení stromů v prostoru na Dubovci, u západní brány hradu a podél příjezdové komunikace k letnímu kinu. Od 20. března začíná firma Strabag skrývat stávající kamennou dlažbu v severní části druhého hradního nádvoří a prakticky souběžně s tím je zahájen i archeologický průzkum. Z důvody úspory času je využívána tzv. Šachovnicová metoda. To znamená, že nádvoří je rozděleno na čtverce o velikosti asi 4x4 metry a v nich je postupně ručním výkopem provedena sondáž až na skalní podloží. To znamená do hloubky 20 cm až 2 metry. Rozbíhají se také práce uvnitř objektů knihovny. Současně jsou hloubeny základy pro výstavbu nové hradební zdi u řeky.
Ta by měla být postavena přesně v místech původní středověké hradební zdi. Firma Strabag začíná 27. března kompletně skrývat i první hradní nádvoří a provádět výměnu kanalizace a vodovodních přípojek tak, aby celý tento prostor mohla v co nejkratším čase předat firmě Jihospol, která zde bude navazovat pokládáním teplovodu. Práce mezitím postupují i v lokalitě na Dubovci, kde jsou demontovány veškeré stávající chodníky. První velká překvapení přináší archeologický průzkum na druhém hradním nádvoří. Zcela nečekaně jsou zde odkryty kamenné základy středověkého objektu v hloubce necelého půl metru pod povrchem. Pozvolna už vyrůstá i nová hradební zeď u řeky Otavy, která opět navrátí Strakonickému hradu jeho typickou středověkou podobu. Firma Jihospol začíná na prvním hradním nádvoří pracovat na pokládce páteřního teplovodu a pokračuje s rekonstrukcí objektů Schmidingerovy knihovny. Zde jsou prováděny rozvody ústředního vytápění, elektroinstalace, síťové a počítačové rozvody a probíhá i oprava omítek. V průběhu května dochází zřejmě k nejviditelnějším změnám v areálu na Dubovci. Je zde položena závlaha zeleně, probíhá pokládka kamenné dlažby chodníků a jsou vysazeny i nové vzrostlé kaštany. Pracuje se rovněž v zadní části hradního areálu. U západní brány vzniká nové odstavné parkoviště, které výrazně navýší parkovací kapacitu v této lokalitě. V rámci projektu financovaného ze společného regionálního operačního programu byl hlavní objem prací v květnu soustředěn na pokládku teplovodu na prvním a druhém hradním nádvoří až k bráně na třetí hradní nádvoří. Práce pokročily i v interiérech knihovny, kde jsou v květnu dokončeny elektroinstalace a slaboproudé rozvody a začínají se provádět topenářské práce. Intenzivní práce probíhají na pokládce kamenných dlažeb v prostorách na Dubovci a před základní uměleckou školou. Definitivně je dokončen archeologický průzkum na druhém nádvoří a od této chvíle se další práce odehrávají již jen pod archeologickým dohledem. V červnu jsou položeny veškeré inženýrské sítě, tedy kanalizace, vodovodní přípojky a nové veřejné osvětlení v příjezdové komunikaci k letnímu kinu. Dne 19. června je definitivně ukončena pokládka teplovodu na druhém i třetím hradním nádvoří. První hradní nádvoří, včetně prostoru před základní uměleckou školou, je zadlážděno. Dlažby jsou dokončeny také na Dubovci, kde byl zrestaurován i zdejší pomník. V západní části druhého hradního nádvoří začíná pokládka valou nové dlažby. Od počátku července pracuje firma Strabag rovněž na třetím hradním nádvoří, kde provádí nejprve pokládku kanalizace a následně pokračuje konečnými povrchovými úpravami. Koncem července je zahájeno frézování stávajících asfaltových povrchů v lokalitě na Dubovci před areálem Feska a povrchové úpravy na příjezdové komunikaci a parkovišti kolem letního kina. Firma Jihospol soustředí v červenci své síly zejména na završení prací na třetím hradním nádvoří. To je především dokončení východního segmentu nové hradební zdi. Je zrealizována také hrubá stavba zahradního domku a přilehlý parčík. Hotové jsou již kamenné zdi, pěšinky a hrubé terénní úpravy. V této části hradu vzniká příjemná klidová zóna s cestičkami, lavičkami a zelení, která bude dřevěným plotem oddělena od hradního příkopu. Srpen 2006 je při rekonstrukci Strakonického hradu významným milníkem. Znamená totiž ukončení projektu Hrad Strakonice – infrastruktura cestovního ruchu. Třeba že měla být stavba původně kolaudována 31. srpna, vzhledem ke konání Mezinárodního dudáckého festivalu proběhla kolaudace již 23. srpna 2006. Pokračují ovšem práce na druhém investičním projektu. V rámci této akce jsou během srpna prováděny opravy fasád objektů knihovny mezi druhým a třetím hradním nádvořím, zejména pak severní průčelí ve směru k řece. Pracuje se i nadále v interiérech knihovny a v hradním parku. Na tomto místě se krátce zastavme. Součástí projektu financovaného z národního programu FARE 2003 byl i rozsáhlý archeologický průzkum.
Ten přinesl bohaté poznatky o dějinách místa na soutoku Otavy s Volinkou. Archeologům se zejména podařilo odkrýt základy poměrně rozsáhlého a dosud neznámého hradního paláce, který stál v období mezi koncem 13. a počátkem 15. století v prostoru dnešního druhého hradního nádvoří. Významný je i objev dalších 29 kostrových hrobů ze 12. století. Pravděpodobně ze 14. století pak pochází pec pro přípravu potravy a cihlová tavicí pícka sloužící k výrobě bronzu. Zajímavý je nález do skály vytesané středověké jimky či studny před vstupem do muzea. Četné jsou i doklady o tom, že skalnatý ostroh mezi Otavou a Volinkou byl osídlen už v různých obdobích pravěku. Potvrzuje to spousta objevených nástrojů ze štípaného kamene a stovky zlomků keramiky. Bez rekonstrukce Strakonického hradu a souběžného archeologického průzkumu by však mnohé kapitoly z dějin této národní kulturní památky zůstaly ještě dlouho nepřečteny. S blížícím se koncem roku zrychlují tempo práce v rámci projektu, který je financován ze společného regionálního operačního programu. Na celém objektu knihovny se objevuje lešení, které naznačuje provádění finálních úprav na fasádách. Hrad, který měl dosud čistě bílou barvu, se tak na základě požadavku památkářů začíná přebarvovat do krémového odstínu. Práce postupují i na dalších stavebních objektech. Je dokončena výměníková stanice v objektu základní umělecké školy. Nová hradební zeď na třetím nádvoří už získává svoji konečnou podobu. V zámeckém parku probíhá chemické odplevelování a přípravy pro novou výsadbu. V rámci zvýšení atraktivity hradního komplexu je v blízké době plánováno vysazení zvěře do hradního příkopu a vytvoření malé hradní zoo. 7. září se proto koná úvodní jednání se zástupci zoologické zahrady Ohrada Hluboká nad Vltavou, kteří se mají stát odborným garantem chovu. V rámci projektu Obnova a nové využití Strakonického hradu pro rozvoj cestovního ruchu na Strakonicku dodavatelská firma dokončuje závěrečné úpravy na fasádách objektu knihovny. Je také přistavěn nový výtah přístupný ze třetího nádvoří, určený zejména pro potřeby zdravotně postižených spoluobčanů, případně pro přepravu knih. Probíhají opravy komínů a montáž hromosvodů. Novou tvář získávají rovněž sluneční hodiny na druhém hradním nádvoří. Dokončena je také nová hradební zeď, která uzavírá hrad od řeky. Probíhá oprava torza původní hradební zdi, které je zabezpečeno před další devastací a jinak ponecháno ve stávající podobě. Druhý investiční projekt realizovaný na Strakonickém hradě v roce 2006 vrcholí. Dokončeny jsou fasády na objektech knihovny i ve směru ze druhého hradního nádvoří. Provádějí se nezbytné opravy střech a osazeny jsou i nové okapy. Nejintenzivněji se stále pracuje v interiérech knihovny. Finální úpravy se dočkal i nový park u letního kina, kde byly vysazeny vzrostlé stromy i drobnější keřovité porosty a umístěn mobiliář. Ve Strakonicích tak vzniká další příjemné zákoutí, vhodné pro klidné a nerušené posezení. Během listopadu byl v hradním příkopu dokončen nový dřevěný přístřešek určený pro krmení zvěře a ze sousedícího zahradního domku přiveden zdroj vody. Počátkem prosince se v hradním areálu konají tradiční adventní trhy. I to je neklamnou známkou vrcholící rekonstrukce národní kulturní památky. V době, kdy do hradu proudí stovky svátečně naladěných návštěvníků, zbývá už dokončit jen opravdu málo z plánovaných prací. Stavba nazvaná Obnova a nové využití Strakonického hradu pro rozvoj cestovního ruchu na Strakonicku je zástupcům investora předána se 14-denním časovým předstihem, přesně 15. prosince. Kolaudační řízení probíhá 19. prosince 2006. Rozsáhlá rekonstrukce hradu financovaná ze zdrojů Evropské unie končí. Na závěr si tedy ještě jednou zopakujme, co všechno se na Strakonickém hradě podařilo udělat.
Došlo k poklátce povrchu na všech hradních nádvořích, ozelenění podél nově zrekonstruovaných komunikací a jejich doplnění mobiliářem. Celý prostor byl předlážděn, byl upraven tvar a povrch ostrůvku městské hromadné dopravy, parkovací stání, odstavný pruh pro autobusy a bylo doplněno svislé dopravní značení a lavičky. Byla provedena kompletní úprava komunikace, včetně přístupových chodníků k parkovišti, ozelenění ploch podél chodníků a výsadba vzrostlých stromů. Ze svého rozpočtu město navíc zaplatilo mobilní závlahu zeleně a celkovou obnovu pomníku. Stávající vozovka byla nově zrekonstruována, byla vytvořena nová parkovací místa a zřízeno nové parkoviště pod západní branou. Současně došlo k protažení komunikace až k řece, čímž je umožněn přístup vodákům na hrad. Prostor před základní uměleckou školou dostal zcela nový vzhled. Je oddělen od sousedního chodníku třemi schody, a to po celé délce společné hranice. Takto vzniklou plochu protíná pěší komunikace směřující ke vstupní bráně a dále do celého hradu. Parter je navíc účelně doplněn zelení a mobiliářem, jako jsou lavičky, odpadkové koše, stojany na kola a pítko na vodu. Byla provedena pokládka vedení veřejného osvětlení. Před budovou základní umělecké školy byla pořízena nová bodová svítidla v úrovni dlažby a v celém areálu hradu pak doplněna historická svítidla, jako kopie stávajících luceren. Rovněž byla přidána dvě svítidla k nasvícení lokality na Dubovci a dvě k nasvícení zámku. V areálu hradu bylo zcela nově vybudováno sociální zařízení pro návštěvníky. To je navrženo tak, aby bylo přístupné i pro imobilní občany s bezbariérovým vstupem ze třetího nádvoří. Byla provedena rekonstrukce interiéru i fasád veškerých objektů, ve kterých sídlí Schmidingerova knihovna Strakonice s výjimkou dětského oddělení. Zbytek původní hradební zdi, který se nachází u řeky na třetím hradním nádvoří, byl upraven a zakonzervován tak, aby nedocházelo k jeho další destrukci a mohl dále sloužit jako němý svědek minulosti pro příští generace. Třetí hradní nádvoří bylo ve směru od řeky kompletně uzavřeno novou hradební zdí, která opět po mnoha letech dodává hradu středověký ráz a současně bude sloužit jako bezpečnostní zábrana při konání různých kulturních a společenských akcí v tomto prostoru. Proběhlo základní vyčištění hradního příkopu, uzavření branou ve směru od věže Jelenky, zpřístupnění pro obslužnou techniku po nové komunikaci a byl také vybudován přístřešek pro chov zvěře. Pozemek, který se nachází při cestě k letnímu kinu, byl upraven do podoby příjemného parčíku vhodného ke klidnému a nerušenému posezení. V souvislosti s plánovaným chovem zvěře v hradním příkopě proběhla rovněž rekonstrukce objektu, který se nachází v jeho bezprostřední blízkosti. V rámci projektu byla vyřešena zásadní otázka vytápění hradního areálu. Celým komplexem byl protažen teplovod a v objektu základní umělecké školy Strakonice zřízena předávací stanice tepla.
Nad soutokem Otavy s Volinkou se už stovky let vypíná mohutný hrad. Od 13. století byla tato dominanta města Strakonice svědkem mnoha vzrušujících událostí. K ním bude v novodobé historii hradu určitě patřit i rozsáhlá rekonstrukce této národní kulturní památky z roku 2006.